Větší samostatnosti potřebuje další průmyslový závod a dnes jeden postavím, tak jdeme na to. Ahoj dámy a pánové, vítám vás na kanále Krejcak u další epizody z budovatelské strategie Savit Republic. Já dneska chci udělat několik území, chci začít a pokračovat v plánování několika dalších částí. Já mám aktuálně rok 95, ale víte, že roky já úplně tak moc nesleduji. Zde tedy roste u té turistické části další skupina paneláků, další část toho sídliště, abych se mohl dostat i více lidí, více pracovníků, kteří budou potom v tom turismu pracovat, i když mám tady zatím poměrně dost míst volných na hotelích a ještě tady mám několik hotelů, které jsou dokonce úplně zavřené. Ale i tohle z toho věřím, že se časem trošičku změní. Já tady také stavím a plánuji tuhle tu uhelnou oblast fabriky na vlastně výrobu uhlí nebo respektive těžbu a potom nějakou separaci toho uhlí, které vytěžím, to znamená toho surového uhlí, na to uhlí, které můžu dále používat. Tuhle tu sezonu tady ještě nechám nakonec všechna tahle ta pole, celý tenhle ten zemědělský komplex, protože ještě než tady dostavím ty továrny, tak to bude chvilku trvat. Další, co chci dneska, nebo na co bych se dneska chtěl zaměřit, je, že semka do tohoto místa chci umístit jednu továrnu, tak uvidíme, jak se mi to povede, jak ji tam dostanu, nějakou představu o tom mám. No a tady dál tahnu dálnici, řekněme tuhle tu západní dálnici tímhle s tím směrem za tou řekou, kde bych chtěl udělat zemědělskou oblast. Ale k tomu se dneska nejspíš nedostanu. Já si tady jenom umažu tyhle ty kousky, které tady jsou z toho, jak tu dálnici napojuji. Takže tohle tady to nechám. A tady bych ještě udělal kousek té dálnice, abych v tomhle místě mohl udělat křižovatku, protože jsem to tady kvolil, že jsem to netak také kolem těch vrstevnic, ale tady mám a chtěl bych udělat potom vlastně sjezd do tohoto místa. Nebude tam dvouproudovka, tam bude klasický sjezd, tady bude jednoproudovka, tady by byly potom právě nějaká ta pole a další zemědělské aktivity. Tak, volný bagr, že tam nemám, to vím, ale tady ve své podstatě je to jedno. Takže takhle si tady natáhnu ještě kousek rovně tu dálnici, abych ji v tomhle místě měl vlastně připravenou a mohl jsem na to do budoucna jenom napojovat sjezdy a stavět nové oblasti. Tady hlavně, jak už jsem říkal, tedy zemědělské oblasti. Takže tohle to já také odstraním, to tam je zbytečný, tak tady si sjednotím tuhle stavbu, potvrdím stavební firma a jede. No a to samý tady mám vlastně na druhé straně, kde jsme tady, kde v tuhle chvíli buduji most tady přes ty mokřady, abych zase s tou dálnicí se tady dostal, tady k ní vlastně uhnu, tady s ní uhnu takhle doleva, respektive doprava z tohohle pohledu doleva po směru té dálnici, abych se dostal zase semka k téhle z té oblasti. Ale to má ještě docela dost času. Tak, já pustím hru a tam zase dám asi ten vyšší rychlostní režim, protože to ničemu nevadí. Zaměřím se, než začnu s tou novou továrnou. Tak tady do téhle z té distribučky, já s ní všechno smažu. Odstraň všechna propojení, ano. A nakoupím sem sklápěčky. Tak, sklápěčky, když to mám podle rychlosti, tak já bych tam asi možná nakoupil... Tak, tady S1, ta uveze, jede 95, uveze 12 tun, na 12 tun jede 90, tak 10 tun, 17 tun, tady ten Kamaz a případně, takže do toho já asi půjdu a koupil bych tam klidně tyhle ty modrý, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, tady právě ohromná výhoda, že člověk nemusí ve své podstatě řešit řešit peníze. Jo, myslím si, že v tuhle chvíli už jsem se dostal právě do takového stádia, kdy sice to není ještě, že by to bylo už úplně jako neřeš, ale 16 milionů a hlavně furt přibývají, protože jedu vlastně na ty plodiny, který mám furt a z toho jedu textil a z toho jedu chemikálie, takže v pohodě. A proč jsem tohle sem dal? Protože já odsud přiřadím nakládku štěrku a ne, co blbnu, tady odsud nakládku štěrku. Štěrku mám dost, tak ten nebudu vozit z hranic. Tak a jenom se kouknu tady, jo, B1, tady, jo. Takže tady z toho nakrátku štěrku
a budu ho vozit do tohoto skladu. Takže tady štěrk vyložit, takhle, a dám si tam třeba 90%. Tady v té oblasti já bych totiž rád postavil továrnu na panely. Za prvý tady budu využívat u železničních staveb a za druhé budu panely následně vozit dál do těch stavebních oblastí, takže továrnu na panely bych rád udělal tady. A teď se chci jenom kouknout, jakou. Já tam mám samozřejmě ty základní, kde jsou panelárna, kde je tady tahle ta jedna, plus tady jsou dva Robsovo módy, takže případně po těch bych šahnul, ale kouknu na to. Já se chci nejdřív podívat, kolik jsem vlastně těch panelů za minulý rok spotřeboval. To znamená, minulý rok spotřeba zdrojů, průmysl, tam panely nejsou, protože je nepotřebuju dál na výrobu, ale na výstavbě ano. A vidíte, že jsem za ten rok spotřeboval skoro 1100 tun panelů. Když to rozpočítám na pracovní dny, tak je to 1100 děleno 365, to jsou 3 tuny denně. 3 tuny denně jedu, i kdybych na nějakou třetinu, kolem 10 tun denně, když budu vyrábět, pokryju aktuální náklady. Tady vidíte, že jsem schopný vyrobit za den 71 tun panelů, takže to je několikanásobně více, než kolik mám aktuálně jakoby spotřebu. Tady je to 55, tady je to 220 dokonce, tady 60, tady 25. Takže já přemýšlím, jestli nepůjdu do téhle z té továrny, přece jenom se mi trošičku asi víc líbí, než tady tahle. A líbí se mi trošičku víc i tím uspořádáním, protože tady mi trošičku nesedí, já se teda kouknu, jestli si tak. Jo, tady jde o to, že u téhle z té fabriky, já když to udělám takhle, tak můžu tam připojit takhle, tak. Tady je jenom problém u téhle z té továrny, že nemá vlastně připojení na silo na cement. A já když se kouknu jenom na silo na cement, tak, kde ho najdeme zase, silo na cement, to najdeme tady. Silo na obilí. Tak. A tam je zase problém, když vezmu tyhle, co jsou ve hře, tak bych musel vzít tohle, to velký. Protože to má tu žlutou, vlastně žlutou pracovní cestu. Případně tohle. Tady tohle to malý, i když tohle je menší. Tohle to má vlastně tu žlutou pracovní cestu, což by byla teoreticky alternativa, protože tam ta budova, kterou chci postavit, tak ta nemá ten přípoj vlastně, když se na ní podíváme, tak nemá tu zelenou šipku, nebo světle modrou šipku, nebo jaká je to barva, s tím krytým vlastně dopravníkem pro sypký materiál. Má připojím dopravník tedy pro štěrk, ale nepřipojím pro ten sypký materiál. To tady má. Jo, tady to má, tamhle nahoře vlastně ta zelená šipka tím obdélníkem. Takže to má, ale tady je u téhle budovy problém, že já ji potřebuju dostat sem tak, abych rovnou připojil ten sklad na sklad tady u té stavby železnic. Takže tam by to teoreticky šlo udělat takhle, ale zase mi tam úplně nesedí ta silnice. Když to budu zrcadlit, tak tam zase mi úplně nesedí ten přípoj na ten cement. Jo, takže tady, když bych to semka chtěl dostat, tak já to sem úplně nedostanu. Jedině tam udělat nějakou křižovatku na tu silnici, nebo tady z té strany na ten dopravník udělat nějaký silniční podjezd, což by taky šlo teoreticky udělat, zařídit, ale přijde mi to v celku asi zbytečný, když tady budu schopen vlastně tu budovu připojit takto. Tady bych ji udělal tak, tady bych to udělal takhle. Trošku dál, jenom zkusím, jestli semka došáhne ta služební cesta. Ale měla by. Jo. Takže taky by byla služební cesta sem. Takhle by tady byl vlastně sypký materiál, kam bych umístil. A zase, když tam umístím, tak se tam pak nedostanu. Nedostanu ale tím autama kvůli případnému požáru. Takže já tam stejně nakonec udělám to, že tam dám tenhle ten přechod na tu silnici, takže já ho udělám tady, tenhle ten přechod. Tak, já to udělám takhle nakonec.
abych se i do téhle té oblasti dostal, abych si ji nezavřel. Tady koukám, že jak jsem se díval z boku, tak jsem si to trošku šoupnul, abych to měl, chci to mít pěkně rovně, to znamená ideálně takhle. Klidně kratší ten dopravník, takhle. Tak, a semka dám tedy k, tak někde nám hoří, to jenom kouknu, kde. Tak tohle by problém být neměl. Snad, už tam jedou dvě jednotky, otázkou je, kde jsou, tady, aby měli stihnout. A já si to hodím jenom takhle na stranu. Tak a vrátím se sem. Takže tohle to máme, k tomu tedy já tam dám tu továrnu na tu stavbu. Tady si myslím, když dám tuhle tu, a nebo ne, tak jestli jsem teď dostanu, tak bych tam dal tuhle. Jo. Ať teda používám co nejméně módů. Tady zrovna je to v celku jedno u téhle budovy. Tak, ale otázkou je, jestli tady dokážu udělat tohle. Se trošku bojím, že nedokážu. Takže to ještě šoupnem. Ještě to trošku šoupnem, kde mám tady. A zkusím to udělat takhle, připojit. Tady umažu tuhle tu silnici. Tak. Zase samozřejmě určitě by existovaly i jiné varianty, jiné možnosti. Člověk se na to pak dívá v určitých mantinelech, protože nějak se rozhodl, že to udělá. A úplně to může být, že mi prostě nenapadne jiná varianta. Super. Takže také dostanu silnici. No a teď tady postavím jenom to silo poslední, které budu využívat právě na vedle, právě na cement. A to bych udělal tady takhle, silo na cement. Takže tady by bylo také silo na cement, který tam jsem schopen připojit. Tak. Takže takhle natáhnu silnici a on i tady, odsud by pak byl sjezd, protože samozřejmě ještě jsem potřebuji dát nějaký velký sklad na ty hotové panely. A když dám možná tady k, no, dlouhej, 1900, nebo 1710, 2000, škoda, že nejsou jakoby širší, jsou dlouhý, ale tenhle ten bych se mohl umístit úplně v pohodě, protože jsem spočítal za minulý rok 1100, sem se vyjde 1700, to znamená, to je skoro rok a půl zásoby, když ho tenhle ten sklad naplním, což já stejně jen tak nenaplním. Tak, takže tady by takhle přišla další budova. Takže takhle, tady odsud bych udělal určitě nějaký sjezd a tak dále, takže tady z té dálnice, to znamená tady uděláme teď vrátnici, kterou dáme semka do tohohle místa, a trošku dál ji posunem. Jo, terén je tady de facto rovnej, tam je rozdíl pár metrů. Takže dálnici nebo vrátnici můžeme udělat tady. No a ještě bych tam udělal nákladní stanici, protože to je další budova, kterou určitě využiju, a klidně tady tu velkou. Tak tady jenom pozor, tam je železnice, takže já bych vlastně tady udělal takhle tu nákladní stanici, na které potom můžu ty panely nakládat. Tady mi chybí vlastně propojka, takže to uděláme takhle. Super. No a tohle by tedy aktuálně byl areál na výrobu panelů. Tady natáhnu takhle silnici, která půjde ještě trošku dolů. A tady by, tam jsem to udělal divoce, a tady by vlastně takhle. Já si ji natáhnu také rovně, protože ještě samozřejmě v tom areálu do budoucna budou nějaké distribučky a další podpůrné budovy. Právě třeba na přepravu. No a tady odsud bych vlastně začal se stavbou té silnice. To znamená, teď je otázka, ale měl bych to tam v klidu připojit. Takže takhle, tady to je daleko. Takže to připojím úplně krásně. Takhle a takhle. Zase postavím, potom samozřejmě budu řešit jednosměrky a další věci. Takže to je tady ta část. No a tady já, když teď udělám v tom areálu takhle jenom silnici, abych mohl začít stavět ty budovy, tak se na to pomalinku můžeme vrhnout.
Tady já musím samozřejmě první postavit tenhle ten podjezd, protože ten jinak brání v tom, aby projeli dál, takže i z toho důvodu s tím začnu budovat. Takže tady budu mít novou továrnu, která bude zaměřená právě na výrobu panelů. Já sem budu vozit štěrk a budu sem vozit cement. Bylo by možná i někde lepší místo, například třeba někde u té stavební oblasti, i když tam se mi to úplně tak nevejde, takže tady v tomhle místě si myslím, že to můžu postavit a rovnou vlastně vyřeším tady zásobárnu pro koleje, kteří také ty panely potřebují. Když se podívám na pokrytí elektřiny, takže tam už nedosáhne, to nevadí, já tady mám možnost postavit další rozvodnu, takže tady pak postavíme rozvodnu, kterou bych mohl postavit, dejme tomu někde třeba pak tady v tomhle místě, třeba takhle, tím pokryt tady k tu část a do rozvodny natáhnu, tady odsud bych tam vlastně vytáhl kabel. Takže takhle, když bych to udělal asi rovnou takhle, tady není třeba nic nějak složitě zase zkoumat, nastavovat. Tak, takže to by byla elektřina, no a potom vodu a tak dále. Tak, tady k moje separační oblast, ta jde úplně v pohodě, tam nikde nejsou žádný problémy, všechno to krásně mizí, krásně se to zbavu. Zasekl jsem se někde kolem 16 000 lidí, ale samozřejmě to je způsobeno i tím, že neotvírám nové byty, kterých teď tady pár otevřu. Otázkou, jestli lidé doběhnou, jo, doběhnou tady třeba na tu zastávku, takže teď otevřu nové byty. Pár jich tady je, není to samozřejmě nějaké velké číslo, ale nějaké nové byty tady můžu využívat. Tak, tady se vrhnu do další stavby, protože tady tyhle ty domy můžu dál pokračovat s tou výstavbou, takže tohle z toho bychom měli. Tady já ještě jeden panelák potom a tam dám jiný, tam dám nějaký zase menší, ale vyšší, nebo užší, ale vyšší, takže tam bych dal možná zase tenhle ten, který bych umístil semka. Tak a dáme ho rovnou na chodník. Takhle. Tak, samozřejmě ještě semka musím dát popelnice, takže sem dáme stání na popelnice, na které bych mohl možná, když ho picnu sem, tak připojím drtivou většinu těch budov, ale otázkou je, odkud tam pak sjedou popeláři, aby to tu neměli, si pro mě nebude lepší ho dát sem. Ne, to nepřipojí ty spodní, takže semka. Semka dáme popelnicové stání. Tamhle koukám, že nebude připojený ten pravej. Zkusím potom ještě udělat jednu věc. Ještě bych udělal tohle. A to by možná mohlo potom do budoucna připojit i tenhle ten chodník k té popelnici. Jo, připojí, paráda. Takže víceméně, když udělám tohle, tak jsou všechny ty paneláky připojený k tomu. A tady jenom nebudu dělat úplně asi asfaltku s osvětlením, ale asfaltku bych tam udělat mohl. Takže dám tomu vysokou prioritu, ať to tady dostaví. Jenom takže lidi jsem tam poslal. Tohle taky, super. Tak, takže tohle tady s tím trošku pohnem. Nastěhujem tam pár lidí. Uvidím, jestli mi semka začnou chodit pracovníci, ono tady teď samozřejmě budou běhat na stavbu a potom tady odsud bych ty pracovníky mohl převážet klidně i sem, abych je dostával do těch hotelů, takže bych tam mohl udělat nějaký MHDčko a potom případně i do další části. Ale tohle to zatím nechám, ono se to ustálí, přece jenom jsou tu místa, kde třeba jsou ještě volná pracovní pozice. Tady určitě tohle to uberu, protože tady mám zbytečně moc lidí na poměrně malý počet zatím žáků. Ve školce tam to nechám, protože tam přece jenom zase nové rodiny, nová dětská vlna, řekněme, takže tam se to určitě bude hodit, pokud budu mít velkou školku. Takže tohle to máme. Tady teď tedy začíná ta stavba, která jde poměrně rychle, vidíte, tohle už je hotový. Tady k tomu já taky hodím vysokou prioritu, beton. Potřebujeme nějaký beton tam navést, tady oni to přejíždí
ohledně stavby mám tuhle tu pomocnou spojku, když by tady mohli prostě to tu celý také obkroužit, ale zatím to nechám tady, koukám, že už je i silnice hotová, že opravdu ta stavba tady teď jde poměrně rychle, což je dobře. Takže teď je další cíl tedy dostavět tuhle tu továrnu a rozpohybovat tady k provoz v téhle té části, abych mohl začít vyrábět panely. Tady je super, že natáhnu chodník tudy, protože já tady pak můžu udělat autobusovou zastávku a můžu ty lidi vozit sem a budou běhat sem a zároveň i sem, protože dojdou tady skrz tenhle ten dopravník, což je dobrý a tak trošku to byl i cíl. Tak, tohle to necháme, tady jsme na tom dobře, tady všechno jede, auta jsou tu teď, stojí plný ty distribučky, a to vůbec nevadí, štěrk, ten je v pohodě, tady mám tady ohromnou zásobárnu aut s kontejnerem na velkoobjemový odpad, nebo respektive nosiče velkoobjemového kontejneru, tak tohle to všechno vypadá, že by to tak i mohlo být, tady já se jenom drknu, aby mě upozornil, až tohle se dostaví, protože já se jdu teď zaměřit na další část. A další část, na kterou se zaměřím, tady tohle to není úplně možná ideální, ale už to předělávat nebudu. Jo, vizuálně, že tady ten zlom, ten rádius, že by to mohlo být možná víc jako plynulejší, ale to teď nebudu ubourávat. Ale zaměřím se tady a tady bych chtěl udělat zase sjezd z té dálnice. Já tady můžu vytvořit něco podobného, jako mám tady. No, prostě jenom na most a přes most na druhou stranu. Úplně bohatě stačí. Není třeba tam zkoumat a stavět nic nějak extra jiného. Problém trošku bude, že tady v tom místě já nemám žádné bagry a další techniku. Takže tady postavím zase free stavební kancelář, kterou bych postavil, když si to odzoomuju, tak já ji postavím tady. Takhle. A naplním ji tím, že tam pošlu, aktuálně tam pošlu tyto vozy. Tak. Abych tam mohl udělat ten nájezd, sjezd a udělat ty terénní úpravy. Tady je to zatím v pohodě, protože tady teď staví tuhle tu fabriku a hlavně tady je to rovný, takže tady já terénní úpravy nepotřebuji, protože vedle této fabriky přijde potom sklad, tam bych mohl dát klidně tenhle ten stejný, který by umístil, řekněme takhle, dáme mi trošku vadí ta dlouhá propojka, která se tam tvoří, takže takhle, když ji tady postavím, já si myslím, že sem nebudu muset jako navážet uhlí, surové uhlí z okolí, že to asi nebude třeba. Tak a tady to takhle propojíme a tady zase jenom zatím prašní cesty kvůli tomu, abych mohl budovat. Takže tady udělám tenhle ten sklad a tady už pak bude to čisté uhlí. No a tady pak samozřejmě nějaké nákladní stanice, tady ideálně železniční a na vozidla. Takže tady já můžu s tímhle s tím taky pokračovat a můžu to tu budovat. Tak, takže tohle je další oblast, kterou já potřebuji s ní trošku pohnout. No a hlavně tady s touhle oblastí, tam věřím, že to také půjde poměrně rychle. Pomalu to tady už roste, já jsem přišel ještě na jednu věc, kterou budu předělávat, nebo ne předělávat, ale dodělávat. A to je ještě tady jedna stavební firma, kterou jsem umístil do této části. Myslím si, že jsem pěkně padne do toho areálu a bude na mixy, protože já tady v tuhle chvíli mám úplně prázdno, tady by se mi vešlo ještě jedno vozidlo, takže to za chvilku taky koupím, abych mohl zásobovat betonem ty stavby, protože ono se to nezdá, ale já mám ty stavby poměrně roztahaný a navíc potom, když začnu stavět třeba mosty a podobné věci, kam přijde poměrně hodně toho betonu, tak to prostě nestíhají tady odsud zavážet s nějakou vysokou efektivitou. Když se podíváte, kolik staveb aktuálně mají přiřazených, tak je to poměrně opravdu dost plus tady ten most. A hlavně ty různý silá, sklady jsou de facto betonové baráky, kde opravdu toho betonu přijde velké množství. Já sem tedy koupím ještě jeden mix, já koupím tady tenhle ten jelc, který už tady mám, takže tenhle ten koupíme, super. A tady dodělám ploty,
Jakmile tady udělám ploty také kolem, postavím silnici, postavím tuhle tu budovu, naplním to mixama. Tady k této části to tedy pomalu, ale jistě roste. Samozřejmě je tam právě ten problém s tím nedostatkem toho betonu, nebo byl tam problém s tím nedostatkem toho betonu. V tuhle tu chvíli vidíte, že už to tady roste poměrně rychle. Betony tam najíždějí, takže to jde. Já jsem to nastavil na vysokou prioritu, aby tam právě s tím betonem najížděli daleko, daleko rychleji a daleko efektivněji než předtím. Tak, tohle to tedy máme, tady ta stavba poroste. No a mě už semka přijala technika, takže já se tady můžu pomalu, ale jistě pustit do stavby toho křížení, takže zase vezmu si tady tenhle ten nástroj, nejdřív si tady udělám také chodník, abych si nezasypal dálnici. Teď si vezmu tenhle ten nástroj, tady to trošku zvednu, zapnu si k tomu nástroj na měření, tak, a jdeme zvedat. Tady jsem tedy na 8 metrech, to znamená tady, když bych se dostal na nějakých těch 14, 15 metrů, super, a trošku to tady také srovnáme od středu, tak, a teď přes shift, já ještě tady si samozřejmě taky udělám ten chodník, takhle, a teď jdu srovnávat. Tak a přes shift přejedu a budu to srovnávat třeba stejně tady, to znamená, že se dostanu do stejné výšky. Tak. Takže tady uděláme takhle tohle, trošku to protahnu, než začnu dělat potom ten cest dolů. Taky také trošku protahnu ještě. Když tady vzhledem k tomu, že tady vlastně to stoupá, tak tady bude ten sjezd skoro do roviny, tady je to převýšení trošku vyšší. No a tady přesto bych natáhl most. Tak umažu tady, co mám ty chodníky a tak. Protože to občas potom může bránit těm pilířům a to já opravdu nechci. Tak infrastruktura v cestě, takže to ještě zvedneme. Tak ještě to zvedneme o kousek. To znamená, na kolika jsme teď? 16, takže zkusíme 16, zase to také jenom vyrovnám. Samozřejmě tím, jak je tam málo techniky, tak to vyrovnávání jde trošku hůř, ale jde to. Hůř ve smyslu pomaleji. Tak, co teď? Teď už tam most natáhnu. No, podle toho odkud kam. Tak, takže takhle už tam most natáhneme. Paráda. Takže to by mohlo být tady. Super. Tak a teď zase klasicky odsuď dolů. To znamená, tady odsuď bych se chtěl dostat právě jenom takhle rovně. Takže tam já zkusím využít zase klasicky leteckou dráhu, která mi to dokáže takhle poměrně pěkně srovnat plynule. A silnici tady můžu vlastně odsud takhle natáhnout tímhle s tím směrem. Na druhé straně tam to bude horší, tam já potřebuju vlastně sjezdcem a sjezdcem. To znamená, že tady já bych natáhl tuhle tu silnici. Někam třeba dejme do tohohle místa. Takhle to můžeme nechat. Tak, a teď co budu potřebovat? Samozřejmě, když peru auta odsuď, tak aby také najeli a zase pro změnu, když peru auta odsuď, tak aby takhle sjeli, že jo. No, je to tak, nepovídám dobře. Odsuď a budou chtít pokračovat sem, tak aby také sjeli. A tady, aby také najeli. To znamená, že tady odsuď já to teď takhle otočím. Sem, klidně můžu takhle to udělat, takovýhle vracák tam. A tady bych to měl udělat takhle a takhle. Ne? Když pojede auto odsud a bude chtít doleva, tak tudy najede, tudy to obkrouží, šup. Když pojede auto odsud a bude chtít takhle doprava, tak to vytáhnu tady rovnou silnici, tak to je jasný. A když pojede odsuď a bude chtít sem, tak to zase vytáhnu tady takhle dolů.
A když pojede odsud a bude chtít doleva, tak pojede takhle, tady to obkrouží a tudy se také napojí na dálnici, jo. Takže tohle to by šlo, to tu můžeme nechat, tady jenom koukám, ten hrb se mi úplně nelíbí, tady je poměrně, jo, tady je docela velký pád, takže to já tady takhle ještě zkusím trošku srovnat, trošku vyhladit. To tu je trošku jakoby plynulejší, ideálně ať je jakoby pokud možno podobný rozestup mezi těma vrstevnicema, tak jen si to můžu ještě zkusit stáhnout tímhle s tím, no uvidíme, jak to dopadne teď. Tak, no je dobrý, tady je to vlastně ještě v tomhle tom místě, jo, kdy tady je dlouhá rovinka a tady potom, takže takhle nějak, tady ještě. Jo, když by ten rozestup mezi těma vrstevnicama byl všude přibližně stejný, tak tam pak nebude docházet k těm skokům. Jo, a myslím si, že tohle to nevypadá vůbec špatně. A jenom tohle to jsem teď jenom omylem pustil, že já se chci kouknout ze zhora, abych to udělal, jako jsem to měl předtím. To znamená ideálně takhle a takhle. Tak, teď na to kouknem, tak si myslím, že to vypadá lépe. Tak jo, takže tohle je tedy tady další část, kterou já začnu okamžitě budovat, stavět, zase přijde tam velké množství betonu a dalších věcí, dalšího materiálu. No ale tady se dostávám právě semka do té oblasti, která je poměrně velká a když si vezmu pole, tak se jich sem také pár vleze a tady bych z tohohle udělal opravdu nějakou, řekněme, větší zemědělskou oblast, možná to potom ještě nějak srovnal. A něco vyrovnal a tak dále. A tady já jsem si dal měřící stanici nebo monitorovací stanici, protože mě zajímalo, jak to vypadá v tomhle místě. Já tady v tomhle místě potom plánuji další část obytných sídlišť. Tady samozřejmě byl nějaký lesopark a tady v tomhle místě, také u toho břehu, by byly další domy. Takže jakmile já dodělám tuhle část obytnou, tak potom budu budovat obytnou část tady. Takže to bude čtvrtá. Jo, to je první, druhá, třetí a tady by byla čtvrtá obytná část. Odsud pak případně lidi vozit, ať už semka do toho uhelného závodu, nebo potom případně semka do těch závodů. A samozřejmě dál, tady budou další továrny. Jinak noční pohled docela ujde, tak se to tam všechno hýbe, jezdí, takže takhle nějak aktuálně v noci vypadá to, co mám. A musím říct, že to funguje, že tam nejsou žádný problémy, že minimálně musíme někde do něčeho zasáhnout a to opravdu jsou spíš jenom nějaké kosmetické úpravy ve smyslu, kdy najednou se někde zasekne auto. Občas se mi stává, nedokážu říct proč, že tady na té zastávce se mi zaseknou tramvaje, že prostě nemůžou jet, že tam na tu zastávku prostě nemůže najet. Takže a musím ji dokonce udělat tak, že ji zkusím poslat do depa, to někdy pomůže. A někdy musím párkrát ji musel dokonce i prodat. Jo. Takže to je potom takový trošku nešťastný a s tím člověk nic neudělá, ale že by tam byly nějaký problémy ve smyslu toho, že by se někde něco hroutilo, nefungovalo a tak dále, to není. Takže to je v pohodě. Jo, že by třeba začali umírat lidé, padala spokojenost. Jo, občas se nějaká takováhle podobná anomálie samozřejmě stane, což jako je tak nějak trošku normální. Ale oni už tam začali vozit beton. Ne. Nezačali, dobrý. Já to tam bylo jenom kvůli tomu, abych byl schopný postavit ty ploty. Protože jinak bych je nepostavil, takže jsem tam dal tyhle ty pěší ploty, řekněme, tak teď uděláme tuhle tu asfaltku, to postaví tady ta firma, takže to by mělo být za chvilku hotový, no a potom už se vrhnu tady do nastavbu téhle z té další stavební kanceláře. Ohledně štěrku, tak toho je tam poměrně dost, no a také bych tady mohl začít asi navážet pomalu, začít navážet cement, budova je bez elektřiny, tady potřebuji dokončit taky tuhle tu budovu, ale nejdřív tady ty silnice, takže jakmile dokončím tady tuhle tu vrátnici,
tak potom budu dál pokračovat s tou stavbou té silnice, to samý tady, ale chci dokončit vlastně ty budovy. Semka dám ukládat, limitovat množství a ukládat jenom, kde to máme, tady, takže jenom 100% budou panely, nic jiného tam dávat nebudu. Takže tady pojedu jenom na panely, dobrý. Tady firmy už začínají najíždět, ještě bych udělal teda ty sjezdy tady z boku. I když zase, já si ten nejdřív tohle to dostavím, potom bych udělal sjezdy. Teď já potřebuji, aby se mi tam tudy mohla ta vozidla dostávat. Tak. Tady to tedy všechno jede. Tady si myslím, že i tahle ta křižovatka funguje dobře. Takže zase ulevilo to poměrně téhle z té části. To, že jsem tady postavil tuhle tu křižovatku, protože odsud vlastně s tím obilím oni sjíždí potom dolů do těch areálů tady po té dálnici a nejezdí tady přes ten most a tady takhle kolem těch políček neprojíždí tím areálem toho lihovaru. Takže tohle to tam k tomu taky pomohlo. Budova hotová, žádní pracovníci, no tak s tím se tak nějaký počítá, že tam žádný neposílám. Tady já samozřejmě ještě potřebuji dodělat taky tenhle ten krátký dopravníček. A tady začíná výstavba, zase vidíte 177 tun betonu, což jsou samozřejmě ohromný čísla, nebo ohromný velký čísla, a proto chci ty další mixy, abych s tím trošku pohnul. Jo, tady jede stavba tohle mostu, takže to je super. A tady teď aktuálně jede další stavba mostu, to je stavba tady toho železničního mostu, abych se tam pak dostal i s těma kolejema. Sklad hotovej, paráda. Tady to je hotový, takže tady já teď začnu s tou předělávkou těch silnic, to znamená tohle na asfaltku. Tím začnu, takže 2, 5. Tak tady ocel, takže doufám, že ji tam brzo navezou, abych mohl další úsek a další úsek, který já udělám. Tohle je hotový, takže to tady můžu odpinknout. Tohle to ještě není hotový, to ještě staví, chybí tam nějaká ocel. Takže věřím, ale že už ji tam vezou, že to nebude trvat tak dlouho. A ocel navezou, kde máme sklady materiálů, tady. Jo, ocel je tam dost, takže by ji měli by ji navážet. A měla by tam každou chvíli ta ocel být. Můžeme se samozřejmě podívat, kde je vozidlo, které tam tu ocel veze. 6,5 tuny a už tam bude, protože už je tady v tom areálu. Takže to je sem. Tím tohle se dobouchám, protože je tam jeřáb, je tam 30 pracovníků, takže to, teda oni docela ubydou, než on tam s tou ocelí najede, ale i tak to možná stihnem, uvidíme, kolik těch pracovníků tam zůstane na té stavbě a s tím jeřábem 74x5x, takže tam by stačilo třeba, dejme tomu, nějakých 13 pracovníků by mělo být schopný tuhle tu budovu dokončit a mě tam zůstalo daleko víc. Oni teď teda rychle budou padat, jako ubejvat, odcházet ze směny, ale i tak furt jeden pracovník s jeřábem dá cirka 5 pracovních dnů, takže máme to hotový. Takže to je tohle a já tady teď udělám tedy i z tohohle tu asfaltku na tuhle tu stranu, na tohle to odpojím. A tady bych natáhl asfaltku. Takhle. Abych tady v tom areálu začal a dodělal i ty silnice. To je taky poměrně rychle, takže tam také není úplně nějaký strach z toho, že bych to nestíhal. No a tady já bych tam mohl dát, tady klidně by se hodilo třeba i tohle nádraží, kdyby bylo naopak. Vjezd, výjezd, což není. Mně by se hodilo jako naopak, no, ale to tam nemám. Jo, aby tady a tady, ale i když dám Tčko, klávesu T, zrcadlit budovu, tak to sice zrcadlím, ale doslova, jo, takhle si tam můžu dát. Ale tam zase ty chodníky jsou z druhé strany. Je, a oni budou vždycky z druhé strany. Takže to tady by vystoupili lidé a po chodníku by mohli dojít do továrny, do jedné a do druhé. To by šlo. Takže to uděláme takhle. No a chodníky jeden tedy půjde.
takhle. A druhý ten chodník půjde. Takhle. Takhle. A tady by se potom někde napojil. Tady třeba. Tak počkám, než to budu mít hotový tu silnici, abych mohl ten chodník napojit a nerozbil jsem si to, že tam znova musím přiřazovat tu stavbu a tak dále. Takže tenhle ten areál už pomalu roste, to znamená, že se zbavím další věci, kterou nakupuju, protože bych pak měl být soběstačný i v rámci těch panelů. A tady potom ta zemědělská oblast, abych mohl třeba i tady tyhle ty políčka zbourat a tam taky udělat případně nějakou továrničku, anebo to tam prostě nechat jenom zarůst, ale tady si myslím, že tohle musí být jako ňamka, jo. Z jedné strany teplárny, z druhé strany spalovna odpadků, tady jsou nějaký sklady, dálnice, čistička, no tady bude krásný obilí, kvalita, prvotřídní kvalitka. Tady taky, ale tak jde o to, že tohle z toho obilí jede semka do fabriky, to znamená, to jede sem na výrobu chemikálií, takže tam úplně asi nevadí, že to není úplně jako top klasa, ale tam u toho vzadu, tam už je to samozřejmě horší, protože, tak tady jenom skopíruju tohle. Jo, protože tam to používám samozřejmě i do pekáren a podobně. I když ono zase jo, ve hře je to takový detail, který vlastně nemá ve hře vůbec žádný vliv na nic, kde to obilí beru. Jo, z jakýho jakoby zdroje to obilí pochází. Tak, semka a semka zase nastěhuju lidi ještě. Hoří důl. Jo, už jsem se lehl, že už mi hoří ty uhelný doly. To je nějaký opotřebení 6, stáří vozidla dobrý, ale asi taky ten autobus pak vyměním za něco modernějšího. Jinak výměna automobilu dochází, které dochází automaticky. Tady se můžeme kouknout, kolik těch automobilů, vidíte, 215 záznamů už. To znamená, 215 automobilů se mi automaticky vyměnilo. Tady si můžu nastavovat i takovou tu modernizaci. To znamená, že třeba, když se teď na něco podíváme, třeba na nějaký ty autobusy, tak můžeme vlastně vyměnit starý autobus za novější tím, že se tady prostě koupí. No, takže já nevím, co tady někde máme. Tady třeba. No, takže místo těchhle z těch 706, který tam jsou, to znamená, to je vlastně tenhle ten autobus, jaký má parametry. 85 a 40 cestujících, takže já můžu místo toho dát něco, co má podobný. Třeba tady ten Ikarus, který má 45 cestujících, ale jede stovkou. Jo, takže podobná kapacita, ale daleko vyšší rychlost. Což by zase nemělo úplně tak narušit. Takže to můžu kliknout, no a teď se místo těchhle z těch 706 budou objevovat, nebo jakoby vždycky, když zestárne, tak se naskočí jiný autobus. A takhle tady vlastně můžu snadno modernizovat všechny ty autobusy, veškerý ten vozový park. Nejenom, že se koupí nový, ale navíc se koupí nový, ale kvalitní a rychlý. Takže tady to sami můžu udělat třeba a dát tam vlastně, že chci tyhle ty buldozéry. Jo, za dolary to vůbec nevadí, mám jich dost, mám 1,2 mega. Jo, a takhle si to tady pak můžu klidně projít a všechna vozidla, která mám, tak to modernizovat a postupně zase tím, tady třeba tenhle ten finisher, že jo, který tenhle ten je výrazně rychlejší, tak zase můžu udělat tenhle ten. Tohle to já mám jedno teda v depu, ale jinak to beru ze skladu, tam není, takže to normálně nakupuju, jo, koupit nové, můžu dát z depa a koupit nové. Ve chvíli, kdy budu mít už pak vlastně svoje továrny, tak budu dávat ze skladu vozidel. Ono se to automaticky bude brát a na to se hodně těším, protože si pak můžu vlastně vyrábět na, řekněme tak, na zakázku třeba vozidla. Tak a na závěr epizody já tady jenom dodělám vlastně tenhle ten chodník, abych zkusil, jestli z téhle zastávky tam do té továrny dojdou a dojdou úplně hravě do obou, takže to je přesně to, co jsem chtěl. Takže tady začneme tahat takhle z tyhle z ty chodníky a tady už silnice skoro hotová. Takže další část silnice, kterou dodělám, bude tady k tahle. Tím, že jsem právě nakoupil ty poměrně velký finishéry, válce, buldozery,
tak ta stavba těch silnic jde opravdu rychle. Jo, tady už taky, že jo, tohle je hotový, tady ještě ne, ale semka už zase můžu taky začít navážet materiály na tu zastávku. Tady se podíváme, kde jsme tady. Tak jednosměrky hotový, to znamená, abych na to nezapomněl do příští epizody, tak jenom takhle a super. Tak jo, ode mě pro dnešek všechno. Začal jsem tedy se stavbou dalšího průmyslového areálu, už jsem ho skoro i dokončil, takže uvidíme, jak to tady pak s těma panelama půjde ohledně lidí, ohledně dalších věcí. Mějte se pěkně, ať se daří, a já se na kanále Krejcák u další epizody budu těšit zase na slyšenou. Tak ahoj. Děkuji všem za shlédnutí dnešní epizody, děkuji také za podporu a jmenovitě členům úrovně Krejcárek Senior, Danielu Sokolovi, Barimu, Majodí, Pavlu Černilovi a Farsimovi 17. Díky a u dalšího videa. Ahoj.